Já představuju Lenu, Jurijovu ženu. Je to moje manželka, já jsem Jurij. Správce tady týhletý dači. Já si myslím, že pro ten náš vztah, pro ty naše dvě postavy, není vůbec důležitý, v jaký se to odehrává době. Myslím, že příběh té Leny by se mohl úplně klidně odehrávat v 90. letech 19. století. A bylo by to úplně stejný. Jsou tam takový dost jasný, až jako křiklavý odkazy na vztahy Medvěděnka. Čechovových postav. Medvěděnka a Máši, Niny a Trepleva. A třeba někde se tam může jako zablesknout i Soňa ze Zločinu a trestu. Je to o lásce taky. No, to si řekl hezky. Ano, je to o lásce. Já v téhle hře hraju Alexejeva, což je voják v důchodu, veterán druhé světové války. A protože se sám stal součástí i událostí, kterými by se normální člověk nechlubil, tak bojuje vlastně malinko se svým svědomím. A nebudu říkat, co prováděl, nebudu říkat, jak se s tím potýkal, protože to by pak bylo škoda, kdybyste na tu hru se nepřišli podívat. Alexejev má za manželku Marusiu, ale to jsou dva lidi, kteří vlastně už nežijou spolu, ale žijou jenom vedle sebe, protože Alexejev se vlastně uchyluje do svého světa a Marusia se snaží řešit rodinu a ideologicky trošku vychovávat, ale to se jí samozřejmě už nedáří. My jsme manželé Boris a Věra. Já jsem dcera majora Alexejeviče a Marusi. Máme spolu syna Igora. Problém je v tom, že ta rodina, o které mluví Věra, ze které pochází, tak je taková vlastně tradiční sovětská, řekněme až vlastně stalinistická, vojenská, budovatelská rodina. Mm-hmm. A já do ní přicházím jako zase představitel úplně jako jiného směru, takový svobodnějc, myšlející liberál, řekněme. Mm-hmm. A v tom je trošku kámen úrazu. Mm-hmm. Celý ten příběh nás a ty rodiny je o jednom velkém tajemství a velkém traumatu. Já hraju Irinku, což je dcera Alexejeva, a tohle je můj snoubenec. Já jsem Sergej Konstantinovič, to je jméno mojí postavy, snoubenec tady Iriny, vlastně velmi krátce v jejich rodině, jo. Na první dovolený v jejich letním sídle, dalo by se říct. Ano. Tak. Moje Irinka je taková naivní holka, kterou politika úplně nezajímá, ale zároveň tím, že její rodiče jsou celkem politicky angažovaní, tak si myslím, že ji to nějakým způsobem formuje, aniž bych chtěla. Sergej je velmi obyčejný člověk, žije běžným životem a myslím si, že jeho hlavní problém, se kterým se tam on potýká, je jeho velká submisivita. A to, že ho moje rodina nebere úplně skvěle a vážně. To tomu jako velmi překládá, ano.